Jste ve společnosti Signál Rádia. S naším dnešním hostem jsme otevřeli vysílací hodinu písní, která se jmenuje O snu. V našem dnešním pořadu ozvěny české hudební scény bych vám rád představil Andreu Moravcovou. Dobrý den. Krásný dobrý den, posluchači Signál Rádia. Zdravím vás, Andrea Moravcová. Já jsem na vás de facto dostal kontakt takový nesmělý, že na sobě pracujete, ráda zpíváte, de facto se tím živíte, ale vy se živíte tím, že učíte děti. Ale to si všechno probereme. Co já o vás vím, tak pocházíte z Chotěboře, což je úžasné městečko na Vysočině, kdysi královské město. Jestli ještě teď to nevím, oni to tenkrát nějak to sebrali. Ano, přesně tak, já pocházím z Chotěboře, je to krásné malé městečko na Vysočině a určitě můžu jenom doporučit. Chotěboř je známá pro údolí řeky Doubravy. Je tam spousta turistických námětů. Když jsem se díval na stránky města, tak opravdu stojí to za to. Nicméně, jaké to bylo vyrůstat v Chotěboři na Vysočině? Tam jste asi začínala i s muzikou, se zpíváním. Co všechno ovládáte? Já jsem začínala jako skoro každé dítě ve školce s flétnou. Potom s klavír později a vlastně úplně nejpozději jsem začala zpívat. A jaké to bylo vyrůstat na malém městě? Tak když nic jiného neznáte, tak vám to přijde normální, ale právě když jsem se potom v 15 přestěhovala do Prahy a začala jsem studovat na konzervatoři, tak jsem zjistila, že ten svět byl vlastně úplně o něčem jiným než život na malém městě. Že svět se ubírá úplně jiným směrem. Ty nástroje, jste byla tady, to bylo na základní škole, i ten zpěv, pak jste si tady dostala na konzervatoř, jaký obor? Právě jsem začala studovat populární zpěv. No a rok později, protože klavíru se vlastně věnuju už od malička, tak mě ještě umožnili studovat klavír, takže jsem simultánně studovala oba dva obory. Klavír tedy klasiku, vážnou hudbu? Nebo ano, přesně tak. Současné moderní obory, jako se. Takže byste tady, jak se říká, ještě v uvozovkách stará škola. V klavíru ano, ve zpěvu už ne. Zpěv, ve zpěvu tady zpíváte tady populární ano, hudbu, tak. Takže žádné operní etídy a tak dále, ne. Nikdo vás s tím netrápí. No, já studuji ještě univerzitu v Ústí nad Labem a tam nás tím trápí a mně to moc nejde. No jo, tak to musí k tomu být vztah. Jaká hudba vás oslovila, když si vzpomenete na dětství? Většinou si to každý vybavíme, co poslouchali naši rodiče. Co u vás doma znělo? U nás zněl hodně rock a country. A ani jedno úplně moc nemám ráda. Přesto jste se tedy dala na pop. Co vás k tomu přimělo, že tady budete zpívat pop? Byl tam nějaký spouštěcí moment? Když jste slyšela nějakou zpěvačku, z toho jste si sedla na zadeka? No právě, že vlastně vůbec nebyl. Já si vůbec nemůžu vzpomenout, jak to začalo. Jestli jsem prosila doma, že bych chtěla zpívat, nebo jestli rodiče sami usoudili, že mi to jde a že mě někam zapíšou, vůbec si to nepamatuju. Já prostě vím, že jsem začala zpívat. Dokončila jste tedy konzervatoř v Praze a do Ústí vás nad Labem zaválo co? Studium, protože Ústecká univerzita jako jediná poskytuje obor, který já studuju, jednooborovou hudební výchovu. A vy tady učíte? Ano. Jsem se dozvěděl. Ano, já jsem půl roku vlastně jenom studovala a učila jsem předtím v Čáslavi, ale jelikož jsem se potom přestěhovala do Ústí, tak už to vzdálenostně nešlo. A za ten půl rok jsem zjistila, že mi to hrozně chybí, že bych moc chtěla učit a že budu klidně učit zadarmo, že prostě jenom chci se realizovat, chci se v tom najít. Takže jsem se rozhodila sítě a začala jsem učit v Ústí nad Labem v Zušce. Učíte tady děti na klavír? Nejvíc učím na klavír. Je to trochu paradox, že vlastně mám nejvyšší vzdělání ve zpěvu, protože klavír mám jenom dokončený čtvrťák a učím veškeré hodiny klavír, kromě 2 hodin zpěvu. Vraťme se k vaší tvorbě. Kdy přišly takové ty první písničky, které jste začala, dá se říct, publikovat? Já jsem je viděl na YouTube, my si samozřejmě další vaše skladby, vaše díla poslechneme. Kdy se stalo, že pro vás někdo něco napsal? Nebo jste sama? Ne, já nepíšu. Já jenom zpívám. No, bylo to asi kolem 17, kdy jsem se dostala do studia pana Pavla Sondy a tak mi právě napsal tuhle první písničku. A jelikož je to nejenom skladatel a pracovník studia, tak
Je to i učitel. A moc dobře mě znal, protože jsem o něj občas něco točila a tak mi tak jako pro legraci napsal něco, co nebudu schopná zaspívat. Co mi bude jako trvat, abych se to naučila, aby to znělo dobře, tak takhle vznikla písnička Píseň 8. To jsme slyšeli, co si poslechneme teď? Co nám nabídnete? A teď to bude píseň, která je taky od Pavla Sondy a jmenuje se Tak to má každá z nás. Naším dnešním hostem Andrea Moravcová. Posloucháte Signál Rádio. Dnes na Signál Rádio v pořadu Ozvěny české hudební tvorby, hudební scény si povídáme s Andreou Moravcovou. Schválně jsem řekl tvorby, protože vlastně vy tvoříte v vozovkách vlastní věci, přestože tady máte svého. Můžeme říct, že Pavel Sonda je dvorním skladatelem? Teď už ne, byl, a teď ho vystřídal pan Roman Šandor. A ten píše jakém stylu? To si také dneska poslechneme? Ano, také si to poslechneme. Ten píše převážně pro mě populární písničky a jedna od něj bude i lehce jazzová. Uh-huh. Vy zpíváte s orchestrem, nebo to je všechno jenom studiová záležitost? Tohle, že se s muzikanty nepotkáte? Tohle je studiová záležitost, a ačkoliv je to od živých muzikantů. Pan Šandor to má tak zařízené, že má nasmluvané své muzikanty, kteří pro něj pracují. Ale s živou hudbou se samozřejmě také setkávám. Zpívám s jedním orchestrem, ten je spíš takový jako pro zábavu, že to tvoří hlavně mladiství. A potom s profesionální kapelou, se kterou hrajeme převážně taneční zábavu. Takže jezdíte taneční zábavy, plesy? Prostě takový ano, ten, přesně tak. Fungujeme hlavně přes zimu plesy, hlavně maturitní plesy a potom přes léto ještě svatby. Jak se jmenuje kapela? A kapela se jmenuje Yelband. Měla jste někdy chuť se přihlásit do nějaké pěvecké soutěže, ať už se hledá talent nebo superstar a podobně? Vůbec. To hlavně vůbec neláká, ačkoliv se mě na to každý ptá. A ty zpíváš? A proč nejdeš do superstar? Protože nechci. Neláká mě to vůbec tohle konkurenční prostředí. Je to pro mě moc možná příliš nápor na psychiku. A nemám ráda posuzování, protože si myslím, že tady je místo pro každého z nás, když chce dělat hudbu. Protože vždycky nás někdo bude poslouchat. Znám spoustu lidí, kteří si takto naběhli, že šli, aby se zviditelnili do superstar, a ono to bylo naopak kontraproduktivní. Takže soutěže ne, to je dobře. Váš hudební vývoj se tady ubírá, jak se říká, každodenním životem, to, co přichází a samozřejmě odchází. Jaké jsou děti, když učíte? Vám je lehce přes 20, takže mnohdy nejste o moc starší než někteří budoucí absolventi té základní umělecké školy. Učíte na zušce tedy? Ano, ano, učím na zušce. Právě kvůli tomu mému věku je to někdy pro mě trochu složité, protože, jak říkáte, nejsem o moc starší a je to nepříjemný potom se hrát na velkou autoritu. Že? A takže snažím si udržovat nějakou kázeň na hodině, ale nedělám ze sebe takovou tu, právě jak jsem řekla, autorit. Jsem často kamarádská, ale musí to být. Přísnost musí být a hranice taky. A baví mě to, protože mám ráda pomáhat. Pomáhat lidem a učení mi přijde jako pomáhání a mám ráda, když je to vidět. A na spoustě dětí to vidět je. A na spoustě dětí to taky vidět není. A to vám potom tu energii bere. Že? Když necvičí a podobně. No, cože necvičí, ale některé děti tam ani chodit nechtějí. No to je další záležitost. Protože rodiče chtějí a to, ano. To jako, když jim to jde a necvičí dobře, tak jako to nevadí, no, ale když necvičí a ještě ani nechtějí, tak to je potom otrava pro mě a pro ně taky. A jak jste to měla vy, když jste byla, dejme tomu, na první stupni základní školy? Já jsem byla hodná. Já jsem cvičila. Jo, tak občas taky mě museli rodiče trochu popohnat, protože mě někdy bylo líto, že kamarádi chodí ven si hrát a že já musím doma sedět u klavíru a cvičit, protože to jsou prostě hodiny a hodiny práce, ale dneska toho vůbec nelituju, protože dělám to, co mě baví a živím se tím a to je to nejúžasnější, co se mě mohlo stát.
Já jsem zmínil, že některé vaše písničky jsou na YouTube, máte vlastně svoje vlastní klipy, videoklipy. Teď jsem sledoval Se psem podle Laby, jak tam běžíte. To bylo co za skladbu? To bylo, myslím, že píseň Nestačí. Jestli se teďka bavíme o tý samý. Ano. Ale zas musím říct, že jako, jestliže se tím pouze bavíte, neživíte, tak jako profesně ten klip je velmi dobře zpracovaný. Ano, to právě dělá profesionální agentura, která se kterou už nějakou dobu spolupracuju. Takže vždycky to je otázka peněz, že jo? Samozřejmě. Ale já mám to štěstí, že jak jsme se bavili na začátku o městě Chotěboř, tak jsou ke mně velmi vstřícní a jednou za čas mi dají nějaký grant, který já potom využívám právě na tvorbu písniček a na tvorbu klipů. Jinak bych si to nemohla dovolit. Takže to je jakoby grant, jakoby reprezentace města Chotěboř. Ano, přesně tak. Já jim potom zpívám na různých akcích, reprezentuju, mluvím o Chotěboři a oni mi potom na to dávají nějaký peníze. No třeba budete jednou jako na pamětní desce slavná rodačka. No budu tam mít sachu. Andrea Moravcová. to jsme trošku ujeli. Vraťme se k tomu studiu. Vy ještě tady studujete vysokou školu v Ústí nad Labem, kdy budete mít hotovo? No, tak předpokládám, že bych mohla mít hotovo. Že bych mohla mít hotovo na jaře. Že mě v květnu čekají státnice. A pak magisterské, nebo jak to máte? Ještě jsem se úplně nerozhodla, protože se snažím tento rok rozjet nějakou kariéru právě ve zpívání. A snažím se do toho hodně vložit. A takže kdyby se mi to vyšlo, tak to studium už stíhat nebudu, pravděpodobně. A když to nevíde, tak budu ráda asi pokračovat na magisterském studiu. Já se ptám právě proto, že podobné osudy, o kterých si tady povídáme, o tom, jak tady se dostat nahoru v tom zpěvu, tak většina, drtivá většina to studium opustí, ale pak toho později lituje. Ale vy to chcete samozřejmě trošku jinak, aby byla tam ta jistota. Když dostudujete, co z vás tady bude? No vlastně vůbec nic. Co byste mohla dělat? Vůbec nic jiného, než to, co dělám už teď. Takže pedagog. Ano, bude ze mě učitel. Vlastně já už můžu učit teď, protože mám pedagogické minimum z konzervatoře, ale chci mít vysokoškolský titul a škola mě baví, rozvíjí mě to, tak proč ne? Tvoříte, dá se říci, populární, dá se říct, trošku romantickou hudbu a tak dále. Měl jste někdy chuť, nebo máte někdy představu, že přijdete na casting do muzikálu? No, měla jsem takovou představu dřív, ale... Ale? Ale trochu mě to opustilo, protože znám lidi, kteří v muzikálech působí a taky to je hodně konkurenční prostředí a je to o známostech a tak. A nejsem úplně dobrá v herectví. Tanec dobrý, ale to herectví mě tak nejde. Ale myslím si, že se zlepšuju. A to někteří muzikálové hvězdy taky nejsou dobrý v herectví. A nebo opravdu nejhorší, když muzikálová hvězda neumí zpívat. Těch je taky hodně. Jo, to jo. Tak jsme je hezky zdrbli. Pojďme si pustit další vaši písničku, co nám nabídnete. S Andreou Moravcovou, kterou jsme se teď slyšeli, v další skladbě si povídáme na téma české, nebo ozvěny české hudební scény. Vy zpíváte vyloženě česky. Jsou tací, kteří se snaží prorazit s angličtinou do světa. Máte ty tendence nebo představy? No úplně nemám, protože já mám moc ráda češtinu. A přijde mi, že prostě ten svůj rodný jazyk cítím a že ho cítí i lidi, kteří mě poslouchají. A takové ty drobné niance to prostě v angličtině necítím, protože mám velmi dobrou komunikativní úroveň, ale ne natolik, abych to mohla naprosto vnitřně prožít. A o tom přece ta hudba je. To je třeba jako, jak by se přeložili některé Zkoumalovy texty nebo Vodňanský Zkoumal. Minulý čtvrtek šel po mně krtek, že? Jako přeložte to na angličtinu, tak, aby se to rýmovalo. No, tak a tu hudbu pro koho dělám? Pro lidi, že jo? A ne všichni rozumí angličtině. Máte představu, že si vytvoříte nějakou klubovou věc, který byste objížděla interně po klubu? Jste říkala, že budete mít nějakou jazzovou záležitost, že byste vzala 2-3 muzikanty a trada objela
krajská města třeba? No, já moc tomu jazzu nerozumím. Bych se přiznal, to je styl, který opravdu mě nejde. To je asi, myslíte na mysli, moderní jazz? Jakýkoliv jazz. Swing? Nejde mi to, na to necítím. Necítíte to? Ne, ta písnička, o které jsme se bavili, že zazní, tak ona... Je to populární písnička, která je šmrcnutá jazzem, ale není to jazz, protože já ho necítím. A co jsem se teďka snažím, tak zkouším taneční hudbu. Mm-hmm. Jo, to je, protože si myslím, že v tom je celkem nějaká budoucnost pro mě. Takže teď rozjíždím taky taneční projekt. Tak budeme držet palce, aby se vám to podařilo. Vraťme se zpátky do vašeho rodiště, do Chotěboře. Jak často zajíždíte domů? Zajíždím celkem často, protože, jak jsem říkala, zpívám s kapelou. A z kapela je v Čáslavi, takže potom jo, takže často... Přes týden učíte, ano, a o víkendu se do Čáslavi. Pohybuju na Vysočině a tak tam potom jezdím přespávat k rodičům. Takže vlastně jako můžeme říct víkendová rodačka. No, tak nějak. Co vás v Ústí zaujalo, myslím, jako ve městě? No, já bych strašně nerada o Ústí mluvila špatně, ale ono mě to jinak nejde. I když poslední týden si mi přijde, že se to ve mně nějak hnulo a změnilo. Tak samozřejmě historické jádro to má každé město. To je hezký. Ano, ale krom toho z toho tam moc hezkýho není. A protože Ústí je velmi industriální a není moc udržované, takže tam najdete spoustu nepoužívaných budov, které chátrají. A není to hezký. Takže to je, dá se říct, neutulné. Takže jak Vladimír Páral psal svoje romány právě s Ústí nad Labem, tak to město de facto... v tom zůstalo. No, ono se říká Ústí, že to je krásná dívka s jizvou na tváři a že ta jizva je to město a ta krásná dívka je to okolí, protože okolí je nádherné. Ty výhledy na řeku musí být úžasné. No, to je krásný řeka a všude vysoký kopce a je to fakt, ta příroda je úžasná, ale to město je hrozný. Tak, Ústečňáci, promiňte, ale my si tady tak jako povídáme spolu s Andreou Moravcovou na téma hudby. Samozřejmě ve vašem věku hledě do budoucna, ale vy to v celku máte srovnáno, takže ta pedagogická činnost by měla být asi to hlavní, co chcete dělat v životě. Ano, chci zpívat. Nemáte ty deformované představy, že jednou budete hvězda? To asi ne. To ne, tak já bych chtěla zpívat i učit. Oboje dvoje mi přijde, že to je můj život a že to mě naplňuje a ta kombinace toho mě bude bavit. Pojďte se, Leona Machálková, učitelka z mateřské školy, že? Myslím, že by mě to chybělo, že i kdybych jako opravdu tou hvězdou byla, že bych se k tomu učení stejně vrátila, protože mě to naplňuje a baví mě to. A že bych asi nechtěla žít bez toho. Ale nechtěla bych zase žít jenom učením, protože potom po několika dnech, kdy učím, tak už jsem zůstala unavená a potřebuji se zase odpočinout, protože si myslím, že když to nebudu dělat s láskou a s tím elánem, že učit nebudu. Nechci nikomu ubližovat a nechci ty děti kazit. Viděla jste film Revival? Ne. Ne, tak to je škoda, tam Bolek Polívka, jakož to starý učitel hudby, tam trpěl, když tam žáčci u něj hráli na housle. Samozřejmě chce to hodně, hodně trpělivosti. Který nástroj si ještě třeba sama pro sebe vezmete do ruky? Učím se ještě na kytaru. Já to jsem opravdu začátečník. Moc mi to ještě nejde, ale začala jsem se na kytaru učit právě kvůli škole, protože tam musíme hrát na dva nástroje. A flétnu jste už odložila úplně? Občas ji beru do ruky, když máme předmět souborová hra a hrajeme se spolužáky v takových jako útvarech. A jakože hraju vždycky s kamarádem, který hraje na klavír a sežere mě to, tak musím vzít jiný nástroj, na kytaru zase tak dobře neumím, tak už mě zbývá jenom flétna. Stává se vám někdy, že zjistíte, že hrajete úplně automaticky, že vám ta automatická paměť, ať už prstokladu, zůstává? Jo, jo, to se mi stává, ale samozřejmě to buď je to dobře naučená věc, anebo to jsou třeba jenom písničky. Mně se stalo, že jsem tu asi po 5 letech vzal s obcou flétnu a v C-duru jsem tam vyšvih Narodil se Kristus Pán. A vůbec nevím, jak jsem to hrál. Jak to zůstalo někde zakonzervováno v ty paměti. To je úžasný tohleto.
Mýváte ty stavy, že prostě najednou hrajete na klavír a zjistíte, že ono to hraje samo? Jo, jo, to mám taky. To je úžasná věc. Ale trvá to dlouho, než se k tomu člověk propracuje. Kromě hudby, co ještě děláte? Ten pes v tom videoklubu byl jenom půjčený, nebo je váš? Ne, ten byl půjčený. Ten byl půjčený, takže nejste pejskař zatím. Mám kočku. Na pejska bych neměla čas. ty jsou náročný, to je pravda, to je pravda. Sporty a další věci, záliby. Ano, sportu taky, protože mě to pomáhá relaxovat. Když jsem dopoledne ve škole, odpoledne v práci a večer se ještě často vracím na večerní výuku, zase zpátky na univerzitu. No a potom přijdu v 8 domů a potřeba bych se učit a připravovat se na státnice, psát bakalářku, tak jsem unavená hlavou, protože nic jiného, než přemýšlím a mluvím, nedělám celý den, tak cestuju ještě domů, se stavím většinou do fitka nebo někam si zaběhat, zatancovat, abych se uvolnila a mohla zase dál přemýšlet. Ale žádný speciální úlety nemáte ve sportu? Jako třeba Olga Lounová, ta se vybí tím, že jezdí rally, že? Chodila jsem na box, to mě bavilo. No vidíte to. A je to venku, takže pánové. Andrea chodila na box, tak opatrně. Máte nějaké, samozřejmě ve vašem věku ještě sny jsou? Co tam někde je zaškatulkováno, někde třeba? Já třeba mám to, že bych se chtěl naučit na saxofon a stepovat. No stepovat trochu umím, to nás na konzervatoři taky ale učili. Ale co máte vy za sny? No, můj největší sen je zpívat prostě, protože já si myslím, že to je to, co mě baví a to, co bych chtěla dělat a chtěla bych pomáhat lidem. A myslím si, že to je dobrá kombinace, protože když je člověk slavný, tak má možnost mluvit. A když má možnost mluvit, tak ho lidi poslouchají a může jim něco zajímavého říct, co jim může pomoct. Ještě důležitá součást lidí ve věku 20 až 30 let je samozřejmě cestování. Vy tady se nacestujete dost mezi Ústím, Čáslav je Chodiboří, jo, ale mnohdy několikrát za den. Ale takové to cestování, lákají vás dálky, lákají vás výšky, pouště? Aha, já jsem měla velké volání dřív. Volání divočiny. No, volání cestování. Hodně jsem cestovala před 2 lety a potom jsem vyrazila toto léto na velkou cestu po Thajsku. Byla jsem měsíc v Thajsku. A pak jsem se vrátila, byla jsem hrozně unavená z toho. Začala jsem ještě dojíždět, jsem totiž v Ústí nebydlela, jsem bydlela v Praze dlouho a jezdila jsem každý den do Ústí a vracela jsem se domů v 10 večer a stávala kolem 5-6 ráno a byla jsem z toho stávání tak unavená, že teďka nikam nejezdím a jsem ráda, že jsem doma, protože stejně musím kolem víkendu toho najezdit hodně. No, ale tak už zase malinko se to ve mně probouzí, jo? Že jsem se odpočnula, jak jsem se přestěhovala do Ústí a bydlím tam přes 1/4 roku teď. Tak jsem si odpočinula a zase začínám cítit, že bych někam jela. Jo, to jsou takový ty, jak to někde občas takhle a už bychom mohli. Už jsme mohli někam vyrazit. Tak Andrejo, já vám přeji, aby se vám vaše sny plnily, to cestování určitě zas tak, dokavať to jde, jak říkám já, pamětník, tak cestujme, dokavať nám to ještě nikdo nezakazuje. No a hlavně tvořme hudbu, protože ta nás určitým způsobem posiluje a motivuje. Andrea Moravcová, naším dnešním hostem v cyklu pořadu Ozvěny české hudební scény. Pozdravujte v Ústí, pozdravujte v Chodiboři, pozdravujte kapelu a tak dále. Mějte se krásně a naslyšenou. Ještě čím se rozloučíme naše dnešní povídání? Rozloučíme se písní Nestačím. Tak jo, já vám děkuji. Mějte se krásně naslyšenou. Naslyšenou. Hezký den a příjemný poslech i nadále vám přeje. Vůbec pořádku.